úplně jako první. Letounů Z-42 a Z-43, kdy skutečně ty letouny měly do značné míry shodnou konstrukci a většinou se na výsledku zadání stavení a kolečitou toho je to vhodné do například křídlo, které má specifický specifický tvár, má specifický 42 se můžete teďka podívat na horizont, kde přistává letoun TASA České armády, Českého armádního letectva. Přistává nikoli na letišti v Letňanech, ale přes Povole a přes silnici na letišti ve Kvelíže s základem 24. Tady byl základem 24. základem dopravního lesa. Letouny TASA patří k nejmodernější výzbroji českého letectva a asi si všichni vzpomenete na technické problémy, které provázely jejich výzbroje. Nicméně v současné době je podle všech informací již letoun bez větších problémů a je schopen provozu dokonce i v bojových zónách. Charakteristický maják a vodárenskou věž polského letiště, což je jedna z nejkrásnějších dominant letecké architektury Československa meziválečného období. Bylo to úplně jako, že se kvůli dělali.